Jdu po ulici, takhle koukám, jdu přes přechod, mám sluchátka v uších. Teď se podívám doprava a přímo vedle mě jde slečna a dívá se na mě. Podívám se doleva a úplně tam stojí zase slečna, kouká se na mě a říkám si aha. Wow, to je hustý. Tak takhle roztáhnu ruce, že udělám, pojďte ke mně, holky. A jdu a jsem už jsem to hotový. No. Pak je vezmu tak... do kavárny Slávie, kdy si dáme kafičko, dobrý, pohodička, rozumíš. Pak teda jsem si pořídil Forda Taunuse, je to veterán, je to rok 1973, pořídil jsem si ho před půl rokem. Takže to je velká sranda, já mám rád. To je dobrý, to je, abyste byl jako vytuněný. No jasně, no jasně, já bych byl vidět, no samozřejmě, vytuněný. Čili vy se zastavíte pro holky s Taunusem, starý? Jasně, hele, to je, chceš vidět mýho Taunuse, rozumíš, to je úžasný, otevřu ti kufr, tady mám. Ne, no samozřejmě, takže celý prázdniny jsem byl s Taunusem, no. Jo, ale jako vážnou známost teď nemáte? Nemám. Jak je to možné? No, tak asi... Jako nějaká přestávka nebo odpočinek? Ale ne, no tak já asi na to není úplně čas. Jak to? To tak mám prima život, takže je to úplně v pohodě, točím jako, seriály a kdyby na to člověk měl být pořád čas brát, teda, takže... Na ty vážnější vztahy, na ty holky a... Ahoj. To nějak znevažujete tak ne, vážně? Ne, vůbec ne, já jsem si to... Ne, to ne, spíš tak jakoby mám takhle asi větší klid. Bál bych se toho, že kdyby bylo něco víc, tak bych potom z toho byl nešťastný, stejně jako jsem byl nešťastný před nějakou dobou. No a ještě mi řekněte, jaký ty herce jste takový ten kaskadérský, co rád sám proskakuje v oknem, nebo naopak? Já jsem dělal kaskadéřinu rok. No. Jirka Kuba mě učil, jak správně spadnout na bradu. Jak správně spadnout z vlaku a byla to úžasná zkušenost. Protože můj tatínek byl vlastně kaskadér a když byl mladý, když mu bylo třeba 25. A právě že... trošku každý chlap. Já no, tak samozřejmě, no jo, no. No ne, ale tak jste tenhle ten typ, jsou takový ty herci, co říkají. Ne, určitě, nebo třeba takhle, kdybychom si pustili znova, pojďme si pustit reklamu na Kofolu znova, prosím. Pojďme. Tam jsou nějaký kaskadérský kousky s tím vlakem. No, vidíte, pojďte co pustit, už to jde. Dobrý, tak to trošku přetočte na tu část, kdy jdu na ta motorka. Ano, plác. Ano. Tady. To je v pohodě. Ano, a tady pozor, třeba, a teď jsem to byl já, a ten kluk, který doufám, že tady něco jako jsem neprozradím, to je jedno. Co jde takhle po těch schodech dolů, tak to jsem nebyl já, to byl teda kaskadér, protože když jsem to zkoušel já, ale jsem do toho chtěl jít, tak jsem z toho spadnul poprvý a oni se všichni báli, že kdybych z toho spadl po druhý, takže bych se třeba úplně zlámal, že už bych to nemohl dohrát. Takže tam potom dali kaskadéra, který se taky zlámal, taky spadnul několikrát, ale to tak nevadilo. Už to, no. Čili i tady to jste to... si zařadil jako pyšně do svých sbírky kaskadérských kousků tohle? Myslíte? Ne, to jsem... Ne, a vlastně ne, to ani ne, vlastně, ne, ne, to, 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 to jsem vůbec, já jsem se tím nikde, no to nejsem já, samozřejmě říkám všude úplně stejně, ne, to nejsem já, ano. No ne, ale takže to je takový jeden z vrcholů vašeho kaskadérského počínání. Ne, pozor, ne, já jsem ještě v roce, kdy to bylo, je to 6-7 let zpátky, jsem padal z vlaku v jednom seriálu, který se jmenoval Pojišťovna štěstí. A to tam byl tam záběr, jak kluk utíká po vagónu a dotkne se troleje. A dostane že, zásah, že, a teď se jako svalí po tom vagónu a spadne dolů do matraček. A ten kluk, který to tam hrál, tak se bál, tak zavolali komínka a já jsem to za něj celý odskákal a spadl jsem dolů. A to byla moje první a poslední zkušenost, takováhle kaskadérská, jako opravdu. Ale tak jako promiňte, jako s váma to jak v kostnici teda. No ne, jako to není tak optimistický, jako... No není to optimistický, ale přece jenom život není jenom o těch dobrých věcech. Já vím, a co tomu říká třeba přítel? Přítel, ten má taky tetování, takže... Tomu to vůbec nevadí. Ne? Ne, my se jako tak trošku předháníme v tom, kdo jich bude mít víc. Já teda zatím vedu, ale já si myslím, že mě dožene. Ne, ale myslel jsem ty motivy, jestli z toho není někdy smutný. Jo. Ne, není. Že třeba se probudí vedle lepky. No tak když ráno stane, tak se probudí vedle čarodějnice, tak já myslím, že ty lepky ho zrovna nějak ne, jako nevytáčí. No a pak máte na krku, to vypadá jako žaludek nebo co? Ne, to je srdce, trochu jiný orgán. Jo, ale srdce jako orgán? Jako orgán. A proč tady? No člověk mývá srdce v krku. Já jsem třeba v zákulisí taky měla srdce až v krku. Jo. Takže to je jako srdce v krku. No a teďko, co máme tady na druhé straně? Jo.
To je... Tam je ta sněhurka s tou lepkou. Jo, tady to asi vynecháme. To je můj pejsek a moje nahá kočka. A kdo vám to dělá? Máte na to různý ty tatéry nebo? No, mám na to různý tatéry a nohy si třeba tatuju sama. Nohy sama? Nohy sama. Čili to tady vezmete to bzučidlo? Bzučidlo. Jo. No, po večerech, když se nudím, tak... Tak si to děláte. Tak si tatuju. No a to, když si... A když si vyberete toho tatéra, tak podle čeho? Jako to zjistíte, když on to udělá, ne? Ne, tak ideální je podívat se třeba na jeho práce. Se předtím, co předtím dělá. Chodí se na konzultaci, aby člověk zjistil, jestli mu ten člověk sedne. On má upravený i zuby tenhle. Dají se vypilovat. On člověk se sebou dokáže udělat prakticky cokoliv. Já o tom nepochybuju, ale jako proč si udělat tyhle ty? To nevím, no tohle proč to je. To jsem já, ano. Dřív. Ze předu. No čili tady vidíme, že toho místa tak moc není. No právě, že dost. No a jaký toto máte... nevidíte. No a jaký máte plány? Tak už to je nějak rozvržený? No tak v plánu jsou samozřejmě žebra dodělat, akorát toho se trošku bojím. No žebra dodělat, ale čím? No to já mám motivy vybraný, vymyšlený. Jo, ale no co tam tak zhruba jako bude? Co můžeme čekat? Bránu. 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 Proč bránu? No brána je... symbol, taky takový negativnější symbol. Takže... Je vynáda negativní? Trošku. No já jsem tak trošku pesimista, takže aha. To bude asi tím. No tak dobře, ale brána to bude malej flíček, ne? Ne, to bude přestřelý a nejsem troška, jo, když už tak pořádně. Jo, takhle, čili křídla přestřelí. Ne, to by se mi tam asi nevešlo. No, a prosím vás, nějaký místa necháte jako? Jo, určitě nechám nějaký místo. Zatím plánuju třeba čistý zadek. Čistý zadek? No. Čistý zadek. A proč? No tak já myslím, že na tyhle ty partie času dost. Zatím v plánu je stejně nemám ukazovat, tak ono to ještě počká, že jo? Navíc myslím, že by se mi špatně sedělo nějakou dobu. No nějakou dobu jo, no. Ale zase, že jo, tam by se dalo vyjádřit ledacos. No... To dalo. Kde to na těle najdete, že jo? Takový místo. No. Čili zadek plánujete, že by zatím toto... No. A vy jste vás vyhlásili mis tetování vlastně, že jo? No, to bylo loni na... příležitosti nějaký přehlídky nebo čo? Pražská konvence, jakoby veletrh tetování, který se koná každý rok v Praze. Ale řekněme, že ten titul je trošku přeceňovaný. On to hodně zveličil blesk. Jinak je to jakoby taková kulturní vložka, dá se říct. No, při té přehlídce, při tom veletrhu. No, při tom veletrhu. A prosím vás, kdybych jako náhodou s někým přišel do styku a chtěl působit dojmem, že tomu trošku rozumím, co je základní takový, co bych měl vědět o tetování? Jaký jsou směry nějaký nebo něco? No tak je pár základních směrů, no, jako tak za prvé. Old school, stará škola. Stará jo. Škola, pak je právě opak new school, což new jsou takový ty skoro asi abstraktní. Blackwork, to jsou jakoby tyhle ty černý. Potom dotvor. Pardon, a rozdíl mezi starou školou a novou školou? Nová škola je víceméně už do abstraktního stylu. A stará to je Kotva a Jaruna. Bory 1982. Dá se to tak říct. Jo. Takový ty námořnický styly. A nová škola je spíš abstraktní, pak je Blackwork, to jsou tyhle ty černoty. Černý, potom je Dotwork, to jsou zase tetování puntíkama nebo tečkama. No nějaký hit poslední doby je něco? Hit poslední doby. Nebo jestli se to nějak vyvíjí, ne? No, už je to víceméně u toho abstraktu, no. Dobře. No a když jste taky začala s tím, co říkali doma, maminka, tatínek? Já mám maminku tam někde sedí, tak se můžete zeptat přímo jí, jestli dobrý chcete. Ne, tak mě zajímá tenkrát, no dneska už je to hotový, že jo. Dneska už může říkat, co chce, ale tak někdy ty rodiče tomu tak jako si nerozumí. Nebo jdete se koupat někdy? No, chodím se koupat. No, většinou každý večer, že jo, protože nějakou základní hygienu. Nemyslím na pláž, jo? Jo, někdy jo. No, ne, tak to tam určitě budí pozornost, hlavně u těch starších, asi ty jsou malinko rozrušený. No, ono nemusíte jít na pláž, ono stačí, když jdete kolikrát do města. Jo, a co dělají starší? No, vzhledem k tomu, že si myslí, že jsem nějaký kriminálník nebo tak, tak většinou jsou dost negativní ohlasy. Jo. A jak se to projevuje? Vzdychání?
No většinou to jsou jenom takový ty průpovídky jako Ježíš Maria a to je hrozný a tohle chodí po ulici. Jo. Tak já si nedivím, přece jenom vyrůstali v trošku jiný době a jo, opravdu... Jo, no, za nás se moc nemalovalo. Jako no. A když už tak jenom právě ty kriminálníci a tak dále. No to je pravda, no. To byl takový symbol... No, právě. Zkušenýho zločinu. No, ale tak... No, já mám trestní rejstřík čistý. Jo. Vy máte, koukám, i na prstících, na každém... I na prstících. Takový jako X-ko, nebo co to je? Jako, že jste si ho očkrtla, že ho máte, ten prst, nebo co? V tom případě by mi chyběly palce. Ne, to má trošku jiný význam, ale jsem zase negativní, takže já bych to asi moc... A proč všechno? A nějaký pozitivní prvek jako plánujete? Jo, já myslím, jo. Že... Jo, mám na břiše třeba pozitivní prvek. Co máte na břiše? Poníka a ptáčka. Máte na břiše ptáčka? No. Právě zamilovanýho do toho poníka. Na duze. To je velice optimistické. Proč to máte na břiše takový? Proč to nemáte na zádech místo toho smrtihlava? No, protože na záda půjde ještě trošku jiný motiv a řekněme, že by se to trošku tlouklo. Jo, čili vy máte koncept na celé tělo hotový? Úplně ne. Úplně ne. Opravit se to pak nedá, že ne? Jak opravit? Tady není co opravovat. No ne. Nebo že byste vzal lihovku a opravil mi to no sám. No ne, že bych řekl, že místo růže uděláme karafiát nebo něco. To už asi neuděláme. Předělávat se ty tetování dají, ale je to řekněme složitější. Složitější. A tady máte ještě něco takového? Jo. Malej nápisek. A co to je? Fake. Fake, jo. Hele, vy máte možná ještě něco tam z druhé strany, ne? Z jaké druhé strany? Tady pod vlasem. Jo, no. Taky. Máte tam něco ještě? Tady ne, a na zádech taky ne. Taky ne. A ty vlasy jste si dala takový lešelý, že jako to máte na pořád, nebo to změníte? To asi změním, jo. Docela ty vlasy měním. Měníte? Jo, jak často asi? Já nevím, ty červený mi vydržely třeba skoro rok. Červený? Červený. A teď jsou teda? Teď jsou bíločerný. Bíločerný, čili černobílá? A chystáte? Chystám možná světlozelenou. Světlozelenou. Možná. Asi z jara. Možná ještě na zimu, abych nesplývala, že jo? No a stalo se vám někdy třeba, že byste stala vyrážku nebo něco? To nestalo. No a kdyby se to stalo? Kdyby se to stalo, tak to by byl asi trošku problém. No ne, neškodí to nějak, nebo žádný problém, nebo nesvědí to, nebo něco? No trošku jo, když se to loupe, když se to hojí, protože... Potom tetování. No, ono to funguje jako víceméně jako strup. Protože ta vrchní barva se vám sloupne a zůstane jenom... ten pod tím, no, že to je takový... Takže to svědí jako no, nějakou dobu a pak to přestane. No ono to je tak 2-3 dny. Člověk to musí mazat, pečovat o to, aby se to v pořádku zahojilo. No a stalo se vám, že vám něco udělali, že s tím nejste spokojená, nebo že počas jste si řekla, tohle jsem tady udělala blbě? Zatím ne. Ne? A nohy si děláte sama? Nohy si můžu sama. Se podívat? Jo, teď trošku nevím, mám vám hodit nohu na stůl, nebo? Jo, to je křičící pán. Taky no. Nic moc optimistického. To vypadá jako Che Guevara trošku. Pořád lepší než Ježíš, s kterým se to taky docela lidi pletou. Jo, aha. No a tady zase kostra. No, to je zrcadlo budoucnosti přece. To je zrcadlo budoucnosti? A vy to říkáte s takovou radostí, ty pesimistický. Jako vám to dělá dobrou náladu. Ne, to zase říct nemůžu, ale jsem s těma negativníma věcma ve svém životě smířená a beru to jako součást života. Pardon, kolik vám je teďko? 22. 22. Jste smířená. Jsem smířená. No, ale vy jste studovala Zlatnici, že jo, nebo něco? Zlatnici, no. Ale teď je problém to dělat, že jo? A co byste teda? Mně to ani nějak nevadí, já jsem na tu školu šla hlavně kvůli tomu, že jsem si chtěla zlepšit v kreslení. Aha. A tu Zlatničinu, to jsem nějak odsunula do pozadí a vlastně až potom jsem si uvědomila, na co jsem to šla, no. No tak ono dneska tohle to vás taky může omezovat pracovně, ne? No, celkem dost. Že jo? Jako třeba prodávat někdy nebo co? No, lidi to nepovažují moc za reprezentativní vzhled. No tak tak tam přijdete, tam se objevíte s těma lepkama ještě, kdybyste tam měla nějaký takový optimističtější, a s těma lepkama to by se báli ty
prodejci, že budete odrazovat ty zákazníky. Já si myslím, že zrovna motiv moc vliv nemá. Ne. On tetování je pořád ještě dost odsuzovaný, ať už je jakýkoliv motiv. Tak není to tak úplně zvykem, že by se lidi tetujou se dneska daleko víc. Fotbalisti jsou potetovaní už taky hodně. Všimla jste si? Všimla jsem si. Co tomu říkáte? Mají ruce hodně. Tak co bych na to říkala? Většinou je to dobrá práce, mají kvalitní tatéry. A... Jo. A vy třeba, když koukáte na fotbal, se koukáte, jak je potetovaný? Já na fotbal moc nekoukám, ne, takže... No ale tak s prací to máte o něco těžší, kvůli tomu možná, ne? Já jsem zaměstnaná a zaměstnavatel s tím problém nemá. Ne? Nemá. No ne, že byste třeba mohla dělat něco lepšího, ale bohužel. Já jsem spokojená. Jo, hlavně, že si můžete také trošku zamalovat. No. No za chvíli to skončí. Ne, neskončí, to je ještě nejméně na 10 let místo. To je na 10 let místo? Ta vrána, co jste říkala... Tak to je jenom jedna část. A vy to nevidíte, já to vidím, kolik je toho místa, že jo? No, tady ještě jsou hodiny, jsem si teď všimnul. No, to má taky. Ale nejdou. Nejdou. Ani nepůjdou. A zase tam krev, že jo? Že jo? Zase je to. A máte to nějak jako v konceptu i od zhora dolů třeba nebo něco? Ty tetování mají smysl, jo? Jakoby vzájemně. No tak třeba ty hodiny. Tak hodiny, červená, kruce. Aby se to propojilo a zase, že datum nebo dobu smrti nikdo nezná, tak proto tam no, nemají tak ručičky. Toho necháme asi už. Já se rozumím taky. Co? Asi jo. A takhle, co vás tak rozveselí? Jako u čeho se tetování. Řík... Ne, kromě tetování, je něco, když se smějete, až se můžete potrhat. U vaší show někdy. No, když odejde, no tak samozřejmě odejde, ale no, zase se vrátí. Někdy, že? Zase se vrátí, že jo. No, ale že tam je někdy díl třeba, ne? Hele, naposledy jsem byl zamilovaný šíleně a to píšou i fakty atletice, já nevím, jestli tady ukážete taky, kdy jsem chodil s holkou 7 let. Aha. A rozcházel jsem se s ní, když jí bylo 22 let. Jsi se s ní rozcházel? Jsem se rozcházel. Pro starobu. Já. Ne, a lituju doteďka, protože jsem si to trošku pokazil já, ale do dneška ji miluju, do dneška jsem do ní zamilovaný. Počkej, kolika lety to bylo? No, teďkon to je 8 let. Teď je to 8 let. No, takže to ti bylo kolik tenkrát? No, 71, když jsem se s ní rozcházel. No, ale byla o 50 let mladší, no. Počkej, a takhle to, co jsi popisoval, s touhletou 22, to takhle to často je jako tak... Ne, hele, ne. Já aby, takhle, často bejvávají ty holky, které mě chtějí. Jo. Ale ono se nestane třeba, já se neurazím, když třeba mě holka i v tom fitku chtěla i taky se dát vyfotografovat ode mě, potom to vzdala, protože ten její kluk jí nějak byl v Austrálii, pak se vrátil a nějaký nechtěl, tak to vzdala. Ale klidně mě řekla třeba, Tondo, já tě mám ráda, ale já na starší nejsem. Jo, to... A já říkám, já to beru. Jseš velkorysej. A furt je prakticky se s ní bavím, že jo, všechno. A takhle mě řekli, Tondo, tak myslíš, že holky jsou na starší, myslíš? Já si myslím, že jsou hlavně na takový, kdy ono dost jako třeba holky jsou hrozně komplikované osobnosti. Prosím tě. Dosti nedůvěřují třeba, že jsou hezký. To já beru, že každý člověk je nějakým způsobem hezký. Kdyby to bylo jenom psychicky, to nemusí být fyzicky, ano. Že jo, nebo tohle, ale každý někoho nějakým způsobem zaujíme. No ne, ale já jsem se ptal na to, jestli bys si teda řekl, že vlastně ty holky jsou na ty starší. Já bych řekl, že jo, že dost, protože nejde jenom o ten sex, ale jak jim porozumíš. Jak jim porozumíš, to je samozřejmě cenný, ale... Rozumíš, ten sex je svým způsobem něco, co se považuje, že v určitým věku už jako ten muž potom tak netouží. Je, já to toužím od rána do večera, od večera do rána. Na to máme slovo nepřetržitě. Nepřetržitě, ano. Jo. No uvědom si, že musí, ale je to zase sval, musí se to prakticky furt pěstovat. To není, že přestaneš. Jo, ty to protože potom mají lidi problémy s prostatou a s takovýma věcma. No to neexistuje. Nehledě tomu, že starší ženy se o tebe chtějí už jenom starat, pečovat. No. Jo, proto já nemůžu... Tam je to horší se sexem, tam, jo? T-
Tam je to, myslím, že je to se sexem horší, protože ta starší žena doopravdy, jak u dítě by se o tebe pečovala, abych na to nemohl sportovat, jo, protože... Ne, ty vlastně musíš být s mladýma holkama, protože vrstevnici nemůžeš najít, jo? Ne, nemůžu, skutečně ne, protože... To nahrazuješ těma mladýma. Tak to nahrazuji těma mladýma, no. Jo. A nehledě tomu tím, že s nima trénuju, že s nima jsem neustále, tak oni mě berou jako rovně to, protože když třeba v novinách napsali o mě, věřil bych tomu, že je mi 15, a teďkon to v cukrárně, když jsme tam byli, tak to tam chlapi četli a přišli tam takový dvě patnáctky. Jo. A oni říkali, a fakt je vám 15? Já vám, no to ví, že jo. Uvědom si, že já mám tu nemoc, kdy vypadáš starší v mladém věku, ale jinak jsem mladík. Jo. No a holkám se to líbí? Holkám se to líbí. Jo. Mně to bylo. A máš nějaký takový svoje triky? Osvědčení? No, osvědčený, jak ti říkám, já nevím, já zkrátka přijdu děvčetě, začnu se s ní bavit a najednou jí mám, no. Prosím tě, a ještě mě řekni, no dobře, ale tak najednou jí mám, no tak občas se to přihodí, ne? Ne, to není občas. Ne? Já... Jak je to jako často? No já bych řekl, že to je furt, jako, že to nepřestává zkrátka. Hele, zase v Lidových novinách o mě napsala ta, že když mě tam viděla, oni ty novináři jsou hrozně zvídaví, že jo, říkala, hele, sotva odrostlá dorostenka a on už jí dával telefonní číslo, jo. Ty jsi jí dával svoje, jo? No, a když jsem jí to číslo dala, ona stejně napsala, potom říkala, on se určitě to z té stovky dožije, ale to už tyhle ty ženský pro něj budou starý. A já jsem si říkala, asi jo. Asi jo. No a ty teda pořád sportuješ, tohle jsou všechno medaile z těch... No, nejsou všechno, že jo, no, mám jich jako... Část těch... No, část těch medailí. No a ty, počkej, ty žiješ sám a občas máš teda takhle tam přítelky? Teďko žiju sám, no, jinak jako jsem byl ženatej, že jo, nebo tohle, no. No, proč nejseš ženatej? Proč nejsem ženatej? Ono, vem to takovýmhle způsobem, dost lidí třeba bere, a to asi bývávalo i dřív, že ten člověk, když někoho má, tak se třeba i po čase to okouká. Já jsem si ji bral, když ji museli tenkrát splnoletit, holce bylo ještě 16, že jo, byla v jiným. Mě bylo 22. Jo, no, ti ji splnoletil, aby si si mohl ano, vzít. Ano, tenkrát se to musel splnoletěvat, že jo, jinak jo, bych si dneska už ne, dneska už ne, dneska by si si mohl vzít a někdo, každému by to bylo jedno. Taky splnoletili, že ono, ale ono potom, když je člověk třeba po 20 let spolu, že ono, tak tenkrát to tak bylo, tak už třeba to bere jinak, už třeba touží po někom jiným, nebo to vyzkoušet, a i když já jsem k tomuhle to bývával tolerantní, protože já říkám, že člověk musí s tím druhým komunikovat takovým způsobem, že tím, že jsou ty lidi si naprosto upřímní, že si řeknou všechno, i třeba to, co se člověkovi zdá, může se ti něco zdát o nějaký pěkný ženě. A ty při tom sexu si to promítneš do sebe. On každý myslí, že jenom myslíš jenom na toho člověka, jo, tam máš, nemáš. Ale když si o tom povídáte, tak to vlastně začnete spolu prožívat a ono je to nádherný. A tím nemůžeš nikdy zestárnout, nikdy se ti to nemůže zprotivit. Čo je takový věčný kino, dá se říct ano, vlastně. Ano. A máš nějaký děti, Tondo? Mám tři. A měl jsem 4, jedno umřelo při porodu, akorát to znamená na vojně, na cvičení. Aha, a tři, a jak jsou starý? No tak dneska už jsou starý, no a oni už jsou starší, jsou skoro jak já. Jak si myslel? Ne, dceru z druhého manželství mám, no teď jí bylo asi 30. Jo, asi, plus minus. Asi plus minus. No a jednomu synovi je 50, druhýmu je 54. No a někdy je vidíš nebo stýkáš? Jo, vidím, ano, no, samozřejmě. A ty paní nebo tu ženu bývalo taky někdy? No hele, já teďko jako tu jsem neviděl, ale jsem člověk, když jako třeba bych potkal jí. Kdyby jsi potkal, tak ji pozdravíš. Taky každopádně pozdravím, obejmu, dám jí pusu, jo, a nikdy se na nikoho nezlobím. Já si vzpomínám jenom na to dobrý, co jsem s tím člověkem prožil, a nikdy nevzpomínám na to špatný, nejsem negativní. Řekni, prosím tě, ty to popisuješ všechno tak idylicky, ale i když přijde ta malá holka, už se taky stalo, že jsi naštval, ne?
No to víš, že jo. Že jsi po ní šáhnul vůbec. Ne, to se nestalo. Člověče, to se nestalo. To jsem jezdil za holkou do Mladé Boleslavy a ona potom mě řekla, no když ty si na mě šáhnul poprvé, tak jsem ti chtěla dát facku. A pak jsem si říkal, no ale přeci ho tady nebudu být. Takže mě tu facku nedala, jo, a začali jsme spolu chodit, já jsem tam za ní dojížděl, jo, do té Boleslavy, bylo to nádherné. No ale kdy to bylo? No tak je to už trošinku pár let předtím. No teďko takhle nedojíždíš. Ale teďko mám jako, teďko říkám, teďko nedojíždím, ale mám to tady z Prahy. Že? Máš to rovnou v Praze. A ty v Praze bydlíš kde? Jako v čtvrti, myslím. Ve Vršovici. Ve Vršovici. Čili to je takový centrum teďko. Jenomže teď jsem si trošku ty vlasy dokonce zkrátky, že jo, já jak mám dlouhý ty vlasy, tak mě znají. A myslíš si, že to na ně má vliv, že máš dlouhý vlasy? Já nevím, člověče, ale jo, teď jsem byl v samoobsluze, je to asi tak 14 dní, ale. A byla tam, já chci tam nakupovat a se takhle dívám, že jo, ne, vlastně to nebyla samoobsluze, ale normálně večerka. A takhle se dívám, jako co tam mají, a tam byla nějaká starší paní, která mě neznala vůbec, ani nevěděla, kolik je mi let, a teď se na mě podívala a říkala, co ty dlouhý vlasy, proč se nevostříháte, budete vypadat mladší. Jo. Jo. A já byla tam za pultem taková sedmnáctka a říkala, no já mám kluka, ten má taky dlouhý vlasy a mně se to líbí, jo. No, no a tady, máma neví, co se líbí. No, přesně. Protože oni jsou už doopravdy přestárý. Jo.